Ahojte všetci. Vítaj, Jirko. Ahoj. Milí diváci, takže ako vidíte, mám fantastickú náladu, lebo už po takom dlhšom čase prijal pozvanie Jirka. A my sme si už trošku pozdielali, takže určite z toho pozdielame niečo aj s vami. Ja viem o tom, že sa tešíte, lebo už som kade-tade zdieľala link, tak ste mi písali, že si to teda užijete, náš rozhovor. A Jirka má aj veľa nových vecí, tak ako všetci, a Jirka sa posúva, mení sa jeho práca, jeho tvorba, takže tiež nám pozdiela. Tak čo keby sme začali rovno tým, Jirko, keby si mohol pozdielať, že vlastne čo máš nové a ako sa vlastne tá tvoja tvorba posúva teraz momentálne? Tak nové je teď momentálně to, že jsem založil firmu, kde máme v přípravě spoustu aktivit. Teďka aktuálně je to stránka mamedomov.cz, kde bude i e-shop a můžou si tam lidi dávat svoje výrobky, když jim to teda schválíme. Nejdřív to musí projít kontrolou. Vždycky je potřeba v tom mít pořádek, takže kdokoliv, kdo vyrábí něco pro sebe užitečného, pěkného, tak tam vlastně budou ty nabídky. Už tam první teďka budou, myslím si, během 2 týdnů určitě, protože se mnou tam spolupracuje vlastně Tomáš Ondrák, to hodně lidí zná, a ještě jedna paní. Takže Tom říkal, že to teď tam začne krmit. Už jsme udělali dvě setkání podnikatelů, takhle to je nazvaný. Takže tam chodí lidi, kteří buď chtějí začít podnikat, nebo už podnikají, můžou tam vlastně psát na sebe kontakty. Je tam i rubrika, když někdo něco schání, buď se chce nechat, třeba chce někde pomáhat, anebo něco nabízí. Takže se takhle propojujem. Zatím ty dvě setkání byly úplně úžasné. Přesně to dopadlo podle toho, jak jsem si to představoval. Lidi v pohodě, v klidu. A hlavně to není ale myšlený na nějaký tvrdý biznis. Je to přesně na to, aby si vlastně lidi v tom pěkném duchu pomáhali, protože to vzniklo proto, že mě napadlo, že spousta lidí sedí doma, teď něco umějí třeba, anebo jenom na to myslej, vědí, že by to uměli a teď skončí u toho. Nemám to kde prodat, nemám to komu nabídnout, za kým bych šel, tak přesně proto vzniklo tady tohle. Aby ty lidi, kteří vědí, že chtějí něco vyrábět a mají to od srdce, tak aby měli prostor. Jo, i spousta lidí už se tam nakontaktovala mezi sebou, začali třeba spolupracovat. Takže je fakt hodně zajímavý pozorovat, kolik z vás vlastně má širokou škálu různých aktivit. Jo, je to od výroby bot až já nevím po co, je to hrozně moc a je to super. A ako vznikol, alebo čo znamená názov tej stránky, že máme domov, čo myslíte pod tým domov? Tam vlastně budou i výrobky, co se týče nábytku potom, je to různý. No, máme domov, je prostě máme domov. To, co patří do domova. Jo, mm-hmm. Proto i ty výrobky, co tam lidi vyrábí, tak budou vlastně i patřit do toho domova, ale v tom e-shopu bude tam nabízeno i různé třeba terapie, kdo dělá a takhle. Tam se to trošku rozšíří. Ale pod ten domov vyloženě bude patřit, jak říkám, nábytek, pak tam máme spolupráci na různé jakoby i sochy na zahradu, všelicos. Uh-huh. Uh-huh. Ty si hovoril, že vlastně pracujete, alebo aj budete pracovat s firmami, aj vlastně s lidmi, kteří potřebují nějakou pomoc v rámci svojich firiem. Ako to je další projekt, to už nepatří pod doménu Máme domov, ale to patří pod doménu Máme firmu, jich máme víc. Tak tam se vlastně bude nabízet firmám to, že jim to tam dáme do pořádku, že koukneme, jak to tam mají. A většinou se to týká vztahu, jo, co potřebuješ vlastně porovnat. Ale my dokážeme od vztahu až potřeba nějaký narovnání jakoby těch financí, jak to tam kdo vede, jo, za co se třeba utrácí špatně, že to teče někam, kam by nemělo. Jaký je pořádek třeba na nějaký dílně, v nějaký hale. Kolikrát setkal jsem se i s tím, že ty plánovači to tam ne vždycky jako dělají dobře, že to dělají už v tom chaosu, pak ti zaházejí uličku, kam potřebují zase jezdit jiný a teď se to tam tříští, pak jsou lidi naštvaný a tak dále. Je to prostě, jakoby, aby tam byl pořádek, aby ty lidi, kteří tam spolupracují od toho ředitele až směrem dolů, tak aby byli propojení natolik, že dokážou se spolu normálně bavit.
To je základ, že jo? A když dokážu spolu normálně komunikovat, no tak pak to může fungovat, ale jakmile se to tam někde sekne, no, tak to není dobrý. Samozřejmě až po ty zaměstnance, který by se měli spolu stmeli, když už tam teda spolupracujou, anebo teda třeba si najít jiný zaměstnání, kde by jim to třeba ladilo víc. Jo? Je to takhle komplet. No, právě to jsem ti aj hovorila před natáčaním, že toto je velmi skvelé, že s tím prichádzate právě teraz, lebo právě jsem si všimla taký jav, že ženy sa častokrát akoby prebudzali skôr a teraz vlastne sa prebudzajú tí muži, že chcú žiť proste inak tie životy. No a u mužov to je teda buď, že žena príde, že chce rozvod, alebo začínajú muži mať nejaké problémy vlastne v tom poslaní, v tej práci. A stále častejšie stretávam, alebo na terapiu mi prídu muži, ktorí vlastne sú podnikatelia a roky vlastne idú v tom tlaku, že to vlastne všetko držia, mali akože skvelý biznis. Ale tým, ako sa zmenili, ako sa zjemnili, tak úplne vidia, že už ich to nepúšťa, ale boja sa to vlastne pustiť, že čo keď sa tá firma rozpadne, majú veľa zamestnancov. Takže či viete sprevádzať aj ľudí práve v takejto fáze životnej? Ja myslím, že to je práve jedno z hlavných témat. Mm-hmm. To určite. Ako no, prejsť to z toho... cez firmu, lebo vlastne na tej úrovni osobného života, tak keď sa meníš, tak väčšinou je to o tých rodinných vzťahoch, tam je to možno ľahšie, alebo nižšie sú tie dôsledky, ako keď naozaj máš nejakú väčšiu firmu so zamestnancami a prechádzaš transformáciou osobnou. To sú tie naše přesvědčení, že niečemu dáme vyšší prioritu, než by to mělo být. Jo, to si děláme sami, tak není to nutný. Sú v tom peníze, možno nějaké. No a právě proto, například, že v tom jsou peníze, tak by to chtělo právě zmírnit a zjemnit, aby se to uvolnilo, aby ty peníze mohly, nebo spíš ty peníze proudí ze spokojenosti většinou. Pokud to má být správně, tak jo. Tak to proudí vlastně z toho pěkného, že ti to funguje i s těma lidma, že jsou spokojení. Pak jsou spokojení i dodavatelé, protože působíš na ně příjemně. Jo, nemají problém to prostě ti odklepnout, říct, jo, my si tu zakázku od vás vememe. Takový to draví, ono to funguje taky, jsou i takový lidi, ale stojí to hodně sil a fakt to není zadarmo. Tam hodně přicházíš potom. No, takže někdo by mohl říct, ale jim to funguje, oni jdou jako tvrdě, no funguje, ale za jakou cenu. A hlavně dokedy, lebo právě tyto ľudia se něco uděje, preč už je to choroba, naozaj rozvod, a tým, že sa vlastne zmenia, že zjemňa, oni už nevedia ísť po starom a vlastne to musia práve celé preskladávať. Je to príjemnejší, pretože pak ťa to dožene. Když deláš hodne veci pod tlakem za každou cenu, ešte si myslíš, že je to dobře, tak jednoho dne to proste sklapne. A pak ťa to zarazí a pak si teda poraď. Ale to pak není príjemný. No, tak o to viac super, ale však je to krásne, no, že vlastne s tým prichádzate práve teraz, keď už práve jak sme menili tie rodiny a teraz konečne rodiny, zdravie a teraz prichádza možno na rad naozaj tá práca a tá hojnosť. Vidím, že to práve začíname vnímať a možno hneď by som ti položila aj takú otázku, ale proste hodím to do pola. Čo ty na to, že dlho tu bolo vlastne také presvedčenie alebo taký koncept, že vlastne ani nie, že spirituálni ľudia, ale aj spirituálni, ale aj dobrí ľudia vlastne by nemali chcieť peniaze, nemali by brať peniaze, keď sú terapeuti alebo za služby ľuďom a že vlastne keď robíš niečo cez to srdce a máš veľa peňazí, tak je tam hneď posúdenie, že určite to nerobíš z toho srdca, ale určite to robíš pre tie peniaze. Kdyby si lidi udělali z peněz to, že to je pouhý prostředek a že nejsou žádným zlem a že jsou to jenom vlastně papírky, je to jenom energie, tak to není problém. Problém je v tom, že si lidstvo ty peníze pošpinilo nějakou mocí, že jsou na to zvyklí a pak to takhle posuzují. Ale já jsem toho názoru a jsem si tím 100% jistý, že i milionář třeba může mít dobrý srdce a může být skromný, přestože má miliony. Tak skromnost totiž není o penězích, skromnost je úplně o něčem jiným. Skromnost poznáš tak, že i když máš třeba ty miliony nebo víc, to je už jedno, tak vlastně
ty peníze dáváš tam, kam potřebuješ. Ne, nepotřebuješ toho hodně, i tak, jo. A i s těma penězma hospodaříš, že je dáváš do radosti, co tě baví, co baví ostatní. A bez těch peněz bys to vlastně nemohl tvořit. Takže ty je budeš potřebovat na to, abys mohl tvořit, třeba koupíš nějaký objekt, založíš firmu, ale na to potřebuješ miliony. Bez toho ti to nedají, to prostě dneska ty ceny takový jsou. Jo, ale poslouží ti to k tomu, že rozdáváš dál tu radost a to naplnění. Takže záleží jenom na tom, z jakého úhlu to chceš vlastně uchopit, to je celý. Takže pro mě je to přesvědčení, že peníze jsou špatný a že bys měl dělat zadarmo, naprosto nesmyslný a nevím s prominutím, který blbec tohle vymyslel. Já si myslím, že to hodně pochází z toho z náboženství, jak dřív lidi věřili, že jenom ta chudoba a to utrpení, to je tak něco chorýho za mě, jako fakt hodně chorý, že bych to v životě neposlouchal. Já mám v sobě něco úplně jiného a vždycky jsem to tak měl, takže já s tím rozhodně nebudu moc nikdy souhlasit. To vím naprosto jistě. Jo, a tady ty staré energie už by měly lidi od sebe podle mě odvrhnout, ale samozřejmě pokud tomu chtějí věřit, že to je takhle, že v tom utrpení se nejvíc naučíš a že bez peněz, ať to dělají, ale za mě by tam měla být podmínka, ať to necpo ostatní. Ať to teda žijí, protože většina těchto lidí, tam u nich vidíš, jak oni útočí. Jo, oni jdou a teď ti to cpou, že to musíš takhle mít, že to je podle Boha takhle dobře, že to je správně a vyloženě to je útok. Jo, kdyby v tom byli tak strašně spokojený a šťastný, tak ti to ani nepotřebují říkat. Tak vlastně jsem spokojený, že nic nemám, je mi dobře, to je jiný přístup. Pak bych to odkýval, pak bych řekl, jo, pořádku, věřím ti to, protože to z tebe jde, ale jakmile na tebe někdo naběhne, že jenom takhle můžeš a co jsi to dovolil vzít peníze, tak vím, že ten člověk je v nepořádku. Okamžitě ti musí být jasný, že tam je něco špatně. Hneď ma napadá pri tej hojnosti a myslím si, že ty si na toto odborník, ako v tomto nám poradiť, že práve ten človek, keď si niečo ide dovoliť, či už tú hojnosť, alebo prejaviť sa, robiť si tie veci aj verejne po svojom, tak väčšinou presne to, čo si povedal, hej, že prídu ľudia, ktorí nie sú možno až takí spokojní a začnú dávať rôzne posúdenia, rôzne hejty, keďže ty si prišiel s niečím prevratným, hej, že proste si priniesol niečo, čo je úplne kontroverzné, že sú ľudia, ktorí sú vďační, ktorým to zmenilo život a sú ľudia, ktorí to nepobrali a je toto proste úplne niečo pre nich nepochopiteľné, hej, že ako toto nič môžeš vôbec akože ešte aj predávať na nejaké prednáške alebo čo aj na webinári. Tak ja som to čekal, ale myslím si, že sa to tak zajalo, že to teď už pro někoho tak naprosto něco běžného, že to tě vůbec ani nenapadne, že by na tom bylo něco špatně. Na čo myslíš teraz? Na tom, třeba, čo prýmáš? Třeba, jak ty jsi říkala, že prodávám to nic, jako to třeba to sezení v tichu, jak mám na tu 4 hodinku, tak to je pro mě něco tak normálního, že bych si vůbec do sebe už nedokázal bych si představit, že bych se o tom začal myslet, že to je špatně. Nemyslím o tebe, ale že ako zvládaš vlastne napríklad hejterov, ako určite to aj teba zabolelo, nie? Niekedy, keď prosím ale niekto... Ale když si asi jo, teď už je mi to asi jedno, ono časem se z toho dostaneš pryč. Mm-hmm. Tam jde o to uznání, že ten člověk to může tak mít, zase je tam to hodně o tom nerespektu, že ty lidi si neuvědomí, že oni ti zase cpou tu svoji pravdu. Jo, já bych jim to jejich nebral, já bych jim řekl, jestli to cítíš takhle, že to máš dělat tímhle způsobem a že já to dělám blbě, je to v pořádku, je tady spousta variant, jak tady žít, takže ať to tak ten člověk klidně má, ale znovu bych se vrátil k tomu, ať s tím vlastně neobtěžuje ostatní, pokud o to ty lidi nestojí. Takže pak to tam chce, tam by bylo dobrý. Od těchto těch typů lidí, to bych poradil i ostatním, ale je potřeba si to navnímat. Jakoby přetrhat s nima vazby komplet. Mm-hmm. To si navnímáš do hloubky vyloženě a tam si je budeš vnímat jenom z pozice toho klidu, toho bytí, že oni existují, ale nemít tam k ním žádnou vazbu. To znamená, emočně se od nich odstřihneš, myšlenkama se odstřihneš, jo, normálně ty rozhodneš o tom, že to tam přestříháš, že to všechno půjde pryč a pak se ti uleví. A vlastně ty lidi dáš pryč z té své reality, protože ono to na tebe může totiž působit, i když seš doma, i když se s tebou nikdo nebaví. Jo, že ten tlak můžeš vnímat a to se hodně lidem teďka děje. Děje se jim to i proto, že čtou zprávy a tak dále. Tam je furt nějaký útok, to je přesně tady ten koncept.
Takže tam je potřeba se úplně odstříhat od toho a vlastně prožít si ten pocit, jaký to je, když na tebe nic nemůže. Mm-hmm. Protože ty z toho odstřih, ty tam nemáš už tu vazbu žádnou. Mm-hmm. Takže asi takhle. Jo, ano, takže já to beru, že pokud někdo chce na mě třeba nadávat, ať si nadává, ale je to jeho problém. On se s ním bude muset vypořádat. Mě to vlastně nezajímá a nemá ani proč, protože mě by to bralo energii na to tvořit to, co vnímám od srdce, že bych tvořit chtěl, tak proč bych se takovýma lidma vůbec měl zabývat? To je zbytečný. Ať si žijou svůj život a nějak si s tím poradí. A zase na druhé straně, ako jsi si poradil s tím, že musíš to teda aj ty vnímat, že prostě si nějaký chlapec tam z české dediny a teraz prostě si přišel s něčím a prostě zrazu si transformoval davy lidí. Prinesol si něco, co prostě otvorilo veľa lidem úplně novou životnou cestu. Takže ako vlastně to vnímáš celé, že se to tak udělalo? Já jsem to vždycky měl tak, že to chci udělat vlastně pro sebe. Že něco vnímám a chci to teď dát lidem. Někteří to přijmou, někteří ne, a to bylo všechno. Prostě jsem si chtěl udělat radost. A jestli to udělalo radost i někomu dalšímu, tak jenom dobře, ale nefixuju se na to. Tam si zase držím odstup. Já to mám tak, že když někdo přijde poděkovat a vidím, že to fakt zapadlo, tak ano, tak tam sdílím tu radost s tím člověkem, ale není to, jak kdyby, bych to řekl, neživím se tím. Jo, někdo by se tím živil, že vyloženě tam už musíš tohle trošku zase vnímat, že někdo by na to naběh, jo, tak já mám teda ten úspěch. Já tam jenom mám takovou ten soucit a tu úctu, že ten člověk, že mu je dobře, že to s ním rád si prožiju na tu chvilku a pak zase jdu jinam. Mm-hmm. Takže asi takhle to mám. Mm-hmm. Ale jsi aspoň trošku prekvapený, alebo bol si na začátku prekvapený, že to až tak to jde? Já jsem překvapený dodnes, protože mě to poslední dobou potvrzuje čím dál víc lidí. Mm-hmm. Takže ano, to překvapení ještě trvá. No dobré, a teraz, ako to je vlastně s tým ego? Lebo vyzeráš, ako keby si žiadne ego nemal, lebo právě to ego je vlastně ta pícha. Takže ty to máš akoby v takej prirodzenosti, alebo ako by si to povedal? A ako vlastne ty vnímaš to ego? Lebo sú aj také názory, že bez ega sa nedá žiť, a kto si myslí, že to ego nemá, tak ho má, a o to väčšie. To záleží. Sú rôzne roviny chápání. Pokud to vemeš z hlediska mysli, že se musíš tím egem teda školit, pokud přijmeš vůbec tu základní myšlenku, že ho musíš mít, no tak máš smůlu. Tak už se ani o nic nesnáš, tak ho prostě budeš mít a tečka. Jo, a pak ještě je rovina, když si zase, ale bez předsudků, musíš jako být u toho úplně, jak to říct, no čistý, možná by to přiblížilo to slovo, že nemáš žádný očekávání a předsudky a teď si vlastně, ty seš toho obrovský bytí, který je všude a teď si řekneš tak, jak mě je bez ega, jaký je to stav. A on ti přijde ten stav, jo? Je to třeba takový klid a víš, že to jde. No a pak jsou ty nižší roviny, nebo nazvu to tak teda, kdy ty seš hodně v té mysli, kterou tady si lidi nějakým způsobem, řeknu, i trošku pokroutili, jako i co se týče chápání emocí a tak dále. A tam se v tom plácáš. A tam to ego má právě tu živnou půdu, kdy tě tam vlastně tahá všelijak a tam to fakt je, jo, ten boj. Mm-hmm. Takže záleží jenom na tobě, jestli už si dozrál k tomu, že už tě to nebaví, ta tahanice se s tím egem. Ani dokonce to pozorování, protože to je určitá fáze jenom. Protože dokud ještě budeš jenom to pozorovat, ono to má svůj smysl na nějakou dobu. Dokud jsi na začátku, tak je to dobrý. Protože pochopíš, co není tvoje a co je. Mm-hmm. Když něco jenom pozoruješ a něco se děje, tak se vlastně od toho odpojuješ a zjistíš, že jsi někým jiným nebo něco jiného. To je dobrý. Mm-hmm. Ale potom už se to jenom opakuje. Tam už se nemáš co naučit. Tam už je to jenom kolovrátek do kolečka, je to o ničem. To znamená, ty se vzdáš i té role toho pozorovatele a už to položíš vlastně celý. Jo, s tím, že už ani tohle ne. A dostáváš si do roviny, kdy už vlastně tohle není a jsi zase někde jinde. A to poznáš, že je to bez ega, tam je naprostý klid, je to tam, jak jsem říkal, vlastně čistý, nic tam nepřekáží, není tam nic navíc. A tam nemůžeš říct, že je ego, tam neexistuje v téhle rovině. Takže ono to jde nemít ho. Mm-hmm.
No, ja sa usmievam, lebo však som to aj tebe vravela, že proste boli nejaké veci, keď sme tak ako častejšie vysielali, však veľmi si mi pomohol, ale niektoré veci som akoby úplne nechápala, hej, že aj tam si už niekedy spomenul, že no, ale keď ho nechceš mít, tak ho nemusíš mít. No a mne to trvalo možno... Ja som totiž, promiň, že ťa prerušuju, ja som totiž chcel zase dať do placu tu možnost, ať si na to lidi přijdou, jaký to je. Já to takhle dělám možná nenápadně, ale celkem často, že vždycky hodím něco do placu a vím, že si mě to za nějaký čas v dobrým vrátí. Jo, že nějakou dobu bude trvat, než to některý lidi pochopí, než se to jako přetočí v nich, než nazraje ten čas a třeba za rok, za dva přijdou, že už tomu rozumí a že už to vědí, jak to myslím. Ano. Áno, presne. No a mne, akože musím povedať fakt, že Pavel Surma a František Klapka mi teda výrazne pomohli. A teraz už vlastne rozumiem veľa veciam, takže už aj viem, čo mi to tá hlava nebrala, že ako by sa teda dalo žiť bez toho ega. A teda už tomu rozumiem, aj vnímam to, čo je to byť z toho bytia. Ale keď by si to vedel vysvetliť alebo povedať možno pre nejakých divákov, že niekto, kto to ešte tiež, alebo čo ja som mala tam tú otázku, že keď už budeš v tom byti a nebudeš mať to ego, alebo že už tam nie je ten princíp zlepšovania sa, tak skade vieš, že nebudeš zlý a nebudeš robiť nejaké ako keby... Úplne jednoduše to víš. Víš to podľa toho, že vidíš, co děláš. To není vůbec nic složitýho. Tak vím, jestli to dělám, když něco dělám, jestli to dělám z toho dobrého přesvědčení, anebo jestli to schválně dělám z nějakého zjištného přesvědčení třeba, abych třeba vydělal ty peníze nebo něco, tak to poznáš. To vždycky o sobě víš. Áno, a ty ešte keď sme sa pred reláciou bavili o tých firmách, tak ty si povedal, že rovno keď niekto by vás chcel do tej firmy len kvôli tomu, že príte a že vlastne chcem len zvyšovať zisky, tak tam si povedal, že tam ťa to nepúšťa. Tak aký tam máš vlastne ty? Tam to mám striktne nastavený, to som vlastne řekl i svým spolupracovníkom, že sme na to tři, je tam vlastne Tom Ondrák a ešte jedna pani, ktorá dělala takhle 15 let, co sa týče poradenství v tých firmách. A tím, že vlastně jsem jakoby ten šéf toho, když to řeknu, tak tam mám to hlavní slovo a říkám, hele, udělám to tak, že jakmile to bude mít někdo na zisk, jakože jsem pověřil i Toma, i Dášu, i tu paní, jsem říkal, udělejte to tak, že jakmile někdo to bude chtít mít jako na zisk, že okamžitě couvem z toho pryč. My to chceme dělat na to, aby tam byl pořádek. Ten zisk přijde v ruku v ruce s tím. Ale jakmile by to někdo měl, že jenom z toho ještě víc vytřískat peněz, okamžitě couváme z týhle zakázky, nebo ani to nevíme. A necháme si místo na někoho jiného. Lebo vlastně ten zámer určuje, že z jakého bodu tvorí ten člověk potom. Přesně tak, to by byl průšvih, protože tam už bychom zase, vlastně, když to chceš na zisk, tak vymýšlíš, jak to vyždíma z lidí. Takže jim zase děláš zlé, zase jim děláš tu atmosféru ještě horší. A to je přesně to, co mi nechce. Jo, na tom jsme se všichni shodli. Já vlastně jsem trošku to načal, že jak jsem říkal, že jsem tam ten šéf, to by možná mohlo vyznít trošku egoisticky, ale tak to vůbec nemyslím. My to vlastně máme i pěkný v tom, že my se spolu bavíme jakoby o všem, co se týče jakoby toho plánování. I třeba tam proběhne nějaká mini konzultace, když někdo potřebuje se z něčeho vypovídat a je vidět, že jsme tam vlastně spokojení a sehraní. Jo, že nikdy si neházíme klacky pod nohy, naopak každý řekne třeba i svůj názor, ale je to tam v tom pěkným, v té svobodě, pak se z toho něco vycucne, jo, že to se mně líbí, to je přesně ono. Takhle podle mě to má vypadat, že není nikdo proti nikomu, že není to, že jeden je vejš a druhý níž, ale jsme všichni vlastně spolu a teď vymýšlíme to nejhezčí z nás, co vyvstane. Jo, teď vlastně se na něčem takhle shodneme a pak to takhle je. Ale ještě jednu věc k tomu vedení té firmy a k tomu šéfování. V uvozovkách, zase bych si z toho nedělal nic špatného. Tak je dobrý opravdu mít na toto srdce, mít to k tomu. Protože bez toho to opravdu nepůjde. A takhle to vidím, že by ty firmy měly se realizovat a i ty ředitelé tam, kterými vlastně budeme taky třeba pomáhat, tak aby měli tady ten základ, aby to uměli používat. Že i když máš jakoby někoho pod sebou, protože podle zákona to tak jakoby je,
tak to tak úplně nebrat. Ono je dobrý v tom umět bruslit. Jo. Zároveň jako vědět, že seš ten šéf, ono není dobrý se to úplně vzdávat. A zároveň ale být těm lidem nějakým způsobem blízko, ale ne moc. Jo, to znamená, že i když máš ty zaměstnance, který tě třeba za stolí jako neznají a ještě neznají třeba ten koncept a ještě jedou částečně po staru, tak bych se k ním choval jako že přívětivě, ale zároveň se nesmíš pustit moc k tělu, nebo to otočí proti tobě. Jo, teď nemluvím o těch lidech, s kterými já spolupracuju úzce, jako jak jsem tady teďka jmenoval, tam je to v pohodě. Já mluvím do budoucna, když potom třeba nastane nějaký projekt, kdy budu mít zaměstnance, tak že se dají vlastně školit i ty lidi, kteří by měli víc ty týmy. Že bych přesně věděl, jak to nastavit, jak si to navnímat a tak dále. No, presne, že ja som teda tiež verila vždy, že vlastne ide robiť ten biznis a ide vlastne robiť aj tie firmy alebo tie väčšie veci vlastne v tom súlade. A ono je to presne ako, ako keď je to v partnerskom vzťahu a tí ľudia sú vlastne prepojení alebo mimo toho ega, tak vlastne tie veci idú zrazu same. Naozaj tam už nie je čo sa doťahovať, lebo sa to ladí tým, že sme akoby, ja neviem, jak to povedať, prepojený alebo na jednej vlne a presne takto, keď je to vyladené, ako si povedal, v tých vzťahoch a ide to cez to srdce, tak sa potom tie veci v tej firme, tie už praktické, akoby ladia jednoducho. No pak už jo. Pak už jo. To už pak tak je. Mm-hmm. A ještě bych možná chtěl zmínit jednu věc, když už jsme do toho takhle. Teď je krásně vidět, jak já jsem toho plný, jak je to teďka pro mě nový, tak už mě to tam naskakuje. Tak máme ještě další projekt a ten se jmenuje Máme zábavu. CZ a tam budeme například schánět někoho, kdo hraje na nějaké nástroje a budeme dělat nějaké třeba odpoledne nebo večeři. Večeři. To tam může být taky. Večeři. I obě. To je další věc zase. No, scháníme někoho, kdo třeba umí dobře na něco hrát a kdo se někde už třeba prezentoval a budeme dávat dokupy třeba nějaké posezení. Jo. Protože to souvisí i s těma firmama. Ten, kdo už má dost té práce a tak dále, tak kdo by si chtěl jít odpočnout a poslechnout si někoho, kdo hraje třeba na kytaru, na saxofon, nevím, na piano, cokoliv, tak se tam můžeme takhle sejít, můžeme tam takhle jako pobít. Mně pak ty nápady chodily sami, takhle to prostě. Tak pak jsem z toho nadšený. Že sa máme na čo těšit a vy budete mať toto, tieto podnikateľské stretnutie aj v Bratislave, tuším. V novembri. Ano, ano. Vieš, aj kedy? Já se podívám, protože já nejsem moc ten typ, který si věci pamatuje. Bratislava 2.12. 2.12. budú títo podnikatelia, to môžete nájsť na Jirkovej stránke a ešte budeme aj my spolu. Môžeme to rovno spomenúť, aby sme nezabudli a to budeme mať asi 29.11. tuším. V stredu. V Bratislave tiež. Jo, je to tak, říkáš to správne. 29. Áno, a tam budeme aj s Františkom, aj s Pavlom. Tak sa tešíme na vás. No, a čo som ešte chcela, že... Áno, ty si vlastne spomínal, že si vlastne začal robiť pobyty, však niektorí ľudia asi už aj boli, teda... ktorí nás pozerajú aj boli s vami. Boli ste vlastne s Jardom v Chorvátsku a povedal si, že sa ti ten koncept zapáčil, že budeš vlastne robiť pobyty. Tak ak nám môžeš povedať, že čo sa ti na tom páči, čo je to iné pre teba? No, mne sa na tom nejvíc líbilo vlastne ten rozsah toho. Že třeba oproti besedě, kde sme jenom hodinu a půl, tak tam je to takové narychlo, mně to přijde. Nebo spíš pro lidi, kteří chtějí ještě pochopit nějak ty principy a pak si to zpracovat, když to na tom pobytu je možný vlastně se na něco zeptat. A když vás tam třeba rozhodí nějaká emoce, což se může stát, že se s někým tam třeba nepohodnete na tom pobytu nebo takhle, nebo se tam něco otevře, něco začneme rozebírat a vlastně někdy ty emoce fakt vyplavávají dost silně, tak tady je dobrý, že se to dá v vozovkách nechat na druhý den, kdy ty emoce vlastně přejdou a pak se to takzvaně doťukne. Já tomu říkám takhle, že pak už stačí jenom trošku, že ten člověk by to v těch silných emocích jako třeba nepochopí, co mu říkám, se k němu vlastně těžko dostává.
Ale když se to třeba nechá na druhý den, nebo se počká třeba pár hodin, což na tom pobytu přesně jde, protože má ten rozsah, že jsme tam delší dobu, tak je to pak mnohem kvalitnější. Takže to je to, co já vidím jako velký smysl na tom pobytu. Další smysl je v tom, že tam jsme přesně tak, jak jsme v životě, že se tam pohybujeme svobodně, volně, každý si dělá, co potřebuje, co ho baví. Dá se tam i chodit na procházky nebo si sednout k ohni. Je to takový přirozenější. Ta beseda je víc taková strojená. Není to teda jako úplně mnou, já bych i na té besedě dokázal být v té energii, která má všechno, ale bohužel ta lidská mysl někdy udělá to, že jdu na besedu, musím teď poslouchat. Jo? Že ten mozek, vlastně ta mysl si z toho udělá ten koncept, ale to tak prostě se musí chápat, no, že to zatím takhle máme, nebo někteří to tak mají, ne všichni. Áno, a určite a hlavne, že človeku niečo príde, hej, a už vlastne sa ťa to nevie spýtať, hej, že niekedy to chceš čas, takže vlastne na tom pobyte možno niekomu v piatok niečo povieš a teraz wow, a zrazu môže sobotu prísť za tebou a ešte si to doťuknúť. Přesne, to je ono. Super, no. Čo ešte sa chcem spýtať, že ty si vlastne hovoril, že aj to podnikanie srdcom, hej, že aby tam bolo to srdce, tak ako by si ty vlastne popísal vlastne rozdiel medzi emóciami a tým srdcom, lebo myslím si, že to si dosť pletieme, že sa riadíme emóciami a nevieme, že to vlastne ako není až tak to srdce. No, to je někdy, ono je složitý to popsat, protože řekněme, že to ego umí dobře docela jakoby dělat kličky, takže můžu se pokusit jenom tak trošku to popsat, ale jinak si to každý musí projít zvlášť. Například, když se z něčeho nadšená, objevíš novou kabelku a teď si řekneš, wow, to je ono a já to chci a za každou cenu a teď tě to tam takhle jako drtí, to tak znám. To je přesně z toho ega. Jo? Ty si říkáš, nebo počkej, dáme to ještě, nasadíme laťku trošku vejš. Tohle to by ještě šlo, ale pak jsou třeba lidi, kteří řeknou, že chtějí zachraňovat planetu. Aha. No jo. A teďka oni mají tam to, že to je přeci to poslání a to je ono, teď jsou toho plný, ale dělají to proto, aby se tady netrpělo. Takže oni trpí a chtějí se toho utrpení zbavit a jdou něco čistit, jdou něco zachraňovat třeba. Jo. A teď tam mají to ego, který říká, no to je ono, teď všechny zachráním, teď všem pomůžu a to ego se tam vlastně na tom živí. A zároveň z toho máš ale hezký pocit, proto se to nedá tak dobře prokouknout, protože ty tam máš vlastně tu víru, že je to správně. A ono i to ego tě dokáže vlastně takhle ošálit a živit tě na tom. Takže tady v tom je to dost takový nebezpečný, protože kdybys vlastně pochopil, že seš tím bytím a že neškodí schválně planetě, že děláš tak akorát, tak nemusíš nic chodit čistit, protože pak ti dojde, jak je to zbytečný, že lidi, kteří vlastně schválně to tady znečišťují nebo z nevědomosti, že to budou dělat pořád, že se nikdy nedočistíš. To nikdy nemůžeš zvládnout. Jo, takže ten, kdo to dělá bez ega, tak jde třeba do lesa, něco poklidí, ale poklidí jenom něco a jakmile už ho to jakoby nebaví, tak i kdyby kolem sebe měl hromadu odpadku, tak už je neuklízí. Jo, to je člověk bez ega, který to zvládne, ale člověk, který má vlastně to ego, tak toho zatáhne do toho, ne, musíš to uklidit všechno a musíš říct ještě 10 lidem, ať jdou uklízet s tebou, že to je ono a zatáhneš do toho vlastně spoustu lidí, kteří by tam vůbec nešli a nemají tam co dělat a dělají to vlastně z donucení třeba, že se do toho zatáhne, a nebo se na to chytnou taky. A teď si myslí, že jsi vytvořil spolek, který je super, že uklízíte, ale vlastně to děláte z pozice toho, že se cítíte výjimečný, že něco uklízíte. A tak by to nemělo být. Tam by mělo být, uklidím to, ale ne proto, abych se cítil výjimečný, ale protože mě to prostě udělá radost, tak uklidím tak akorát, dokud to budu vnímat, že tam je ten klidný, ale klidný proud, to je ono. Jo, že pořádku uklidím a pak už na to kašlu. Pak dokážu i z toho odejít, tak se pozná, že nejseš v egu, že z toho dokážeš vlastně bez výčitek odejít pryč. A nebudeš, po ulici tam uvidíš plechovku a neuklidíš. Nebudeš to vnímat, že bys to měl uklidit, takže to neuděláš. Že vlastně respektuješ to bytí, jo? To není ego. To je to, že vnímám, že ty tady nejsem proto, abych tohle dělal. Pak tam půjdeš příště a budeš vnímat, že se ti do toho chce, že to je, ale zase klidně se ti do toho chce, ne za každou cenu, že bys měl. V tom je ten rozdíl. Tak půjdeš a tu plechovku zvedneš a pak ji uklidíš, protože tam bude ten klid, že jo. Ale to je klidná emoce. Přesně ten klid jsem akoby aj já objavila, že vlastně ten,
že pokiaľ to ešte není z toho klidu a sú tam aj tie dobré emócie, tak ešte stále to ako keby není úplne ono, lebo je to ešte stále vlastne akoby z toho ega, alebo vlastne z tých emócií, ale vlastne no. Ten klid je, že tam je akoby, že vtedy je to vždy akoby, no proste v tom kľude, tam je ten súlad, keď to ide z toho kľudu. A čo som ešte chcela povedať, že ty si povedal, že áno, že si výnimečný, že zbíraš tie odpadky a ono, to je vlastne ten pocit tej menejcennosti a tá veľká potreba vlastne tej výnimočnosti, že to je tiež ako keby vlastne to ego, ktoré nás neustále buď dáva dole alebo nás tlačí robiť niečo, aby sme už boli konečne videní. A práve ako to vlastne je, že vlastne keď sme v tom vedomí, že tam už tá túžba není po tej výnimočnosti, že vlastne, ako bys to povedal vlastne, čo to je za pocit? To nemôžeš povídať, tam to nejde. Nebo aspoň ja takhle nepracuju, mne to povídání nebaví. Takhle, to, co bych chtěl lidem ukazovat, je trošku něco jiného. A to je to, že ty si navnímáš, tak jaký jsem jako to bytí, kdy vlastně jenom jako to bytí a hned máš nějaký pocit. A zase je většinou klidnej a něco se tam rozpíná. A to je ono. A teď to zkus někomu popsat, to nemůžeš, protože ten pocit je jenom pro tebe. Každý ho může mít maličko vlastně jiný. Jo, takže ono to nejde. Áno, lebo akoby všetko, čo poznáme, aspoň teda moja skúsenosť je taká, že akoby z toho bytia je už potom všetko úplne inak. Že vlastne na to, čo bola myseľ zvyknutá, tak to tam už akoby ani nie je potom. Preto sa to akoby ťažko sprostredkúva tej mysli, lebo je to tam už proste inak. Proto ja bych bral, to je moje taková další, řekneme, vize. Aby si lidi zvykli sa mne už tolik neptat, ako co mají dělat se zdravím a nevím s čím. Ale aby se mě ptali jako spíš, navnímáš si se mnou to moje bytí třeba? Jako, aby šli tady do toho. Jo, do té jiné etapy, kdy už nebudou tolik podporovat tu mysl, která se stejně furt na něco ptá a i když dostaneš odpovědi, tak to vlastně jakoby nefunguje pořádně, protože to je jenom odpověď do mysli. To, někdy to zapadne hlouběji a někdy vůbec. Jo, takže spíš, aby přišli a věděli, že teď je tady pro mě to moje bytí, teď jsem tady pro sebe, je tady třeba Jirka, tak trošku mě to může pomoct a takhle budem v tom. A všechno dostanu, co mám dostat, aniž bych se třeba musel ptát. Nicméně proti tomu ptání nic nemám, jakože že bych úplně to chtěl od sebe odstrčit. Vím, že pro někoho je to super, že nějak se začít musí, ale netočil bych se furt kolem toho, co se zdravím a tak dále. To už vnímám, že mě jakoby přehlcuje pořád dokola odpovídat, že nemá cenu na to šahat. Jo, protože jak na to šáhneš, tak vlastně uznáš, že ti něco je a živíš tam tu nemoc. To už jsem říkal mnohokrát. Takže to bych vlastně chtěl takhle i sdělit lidem, aby třeba to nechali doma, tuhle otázku, ať klidně přijdou, ale s tím, že se to pro ně vyřeší tak, jak má. Ať se na to jakoby neptají pořád dokola. Mm-hmm. Případně si pustí nějaké video, tam to zmiňuji v několika. Mm-hmm. Určite to už to bolo veľa razy spomínané. A ono je to akoby aj naopak, že práve keď si človek začína naciťovať to bytie a mení tú kvalitu života, tak to prirodzene odoznieva, lebo ako si povedal, že vlastne v tom bytí sa vidíš. Ty vidíš, čo robíš, už vlastne nie si v tej ilúzii, nie si v tých vzorcoch, takže vlastne sa vnímaš a tým pádom väčšinou aj choroba vždy bola len dôsledkom toho, že na seba tlačíme, alebo že sa niekde popierame, alebo že proste niekde nežijeme to, čo nás baví. A ako náhle sme v tom bytí, tak vlastne sme vždy tam, kde chceme byť, ako sme v tom súlade, tak vlastne tie choroby už tam vlastne ani nie sú potrebné nejako. No, nejsou potřebné, tam nejsou. Tam by ani nemohli vzniknout. Nebo nemůžou. Takže to je takhle. Ak se někdo něco pýta, tak můžeme aj prečítať? Mhm, určitě. Je teraz 290 ľudí s nami, prajú nám krásny večer, veľmi sa im páči, ako sa rozprávame. A jeden Pavel píše, že maluj na kameny mandaly, lidé říkají, že jsou krásné a nějak to na ně působí, ale já to maluji jen rád a nepotřebuju od lidí uznání. Dělám to jen pro svou radost. Je to ok?
To je vždycky nejvíc. OK. Jakmile je to pro radost, tak je to super. A zároveň bych rád zmínil ještě, kdo tam má, že i pro radost si za to nechá zaplatit, takže to se netříští mezi sebou, naopak to na sebe navazuje. Takže tohleto přesvědčení je potřeba už kompletně od nás, jako myslím si, dostat pryč konečně. A my tam, ano, dělám to pro radost, ale i vnímám, že by mě udělalo radost si za to něco říct, tak to udělejte. Pokud tam vnímáte, že ne, že k tomu nechcete pasovat peníze, že vám stačí to jenom vyrobit a darovat to, tak taky dobrý. Tak to je taky super, ale je to o tom navnímání si to. Jo, jak ti to udělá největší radost? Pak není problém ani to, ani to. Takže on třeba na začátku, možná někdo myslel, já když to dělám bez peněz, tak je tam ta radost, že to není ničím zatížený, ale pokud já to budu brát, že peníze nejsou zátěž a další radost, tak to zase není zatížený. Je to opravdu o tom, jak si to tady nastavíme. Určitě. Určitě, veď presne ako si to povedal, že peniaze sú tá energia, je to vlastne prostriedok, aby sme si nemuseli vymieňať, že ty pečieš koláče a ja šijem topánky a ja keď chcem koláče, tak ti nebudem cpať topánky, aj keď ti ich netreba, ale dám ti no, peniaze a môžem si skúpiť, čo ti treba. Hej. Takže naozaj to všetko okolo, to sú už len také vlastne manipulácie. No a mňa ešte vlastne, keď si hovoril o tom, vlastne zachraňovaní toho životného prostredia alebo že vlastne na svete je ešte nejaké utrpenie, tak ono stále viac sa ukazuje, že to utrpenie je akoby pre nás, aby sme vlastne sa skrz neho vyvinuli a vyvíjali a vyvíjame sa skrz neho do bodu, aby sme zistili, že už vlastne si to nechceme robiť, že už vlastne nechceme trpieť, lebo ja som teda to dlho nechápala a som akože mala aj také rozrobené, že či už Boh alebo stvoriteľia tohto vesmíru, že či to nevedeli vymyslieť inak, že prečo vlastne to tu utrpenie je. A čím ďalej, tým viac vidím, že je to naozaj len o tom, že kam ťa to má ešte zatlačiť, aby si vlastne si z toho vystúpil, že už to vlastne nepotrebuješ. No, nesmíš to uvíznout. Jakmile si z toho uděláš nauku, že jedině přes utrpení se někam dostaneš, a že to tak bude vždycky, tak budeš celý život trpět a ještě budeš v iluzi, že to takhle je správně. A no, ale dá se v tom pěkně uvěznout. No. Dá. A kdyby to utrpení někomu hodně chybělo, tak si myslím, že tady se tomu nevyhne nikdo, takže je to v pohodě. Utrpení ho je tady hodně, to se tady rozdává ve velkým, takže kdyby někdo hodně chtěl jako se v tom máchat, tak určitě může, stačí si otevřít internet. No a mohli by sme teraz prejsť k tomu bodu, čo som teda predtým ešte nechápala a to mi zase František tak pomohol chopiť, že ty si zvykol povedať, že nada, čo som sa pýtala a ty si zvykol povedať, že to by som si nedelal, alebo ja som sa spýtala, že no ale ako sa mi tie veci zmenia, keď dačo a dačo a dnes si zvykol povedať, že proč bych si to delala, hej? A ja som vlastne tomu ešte stále nerozumela, že ako to je. A ono vlastne je to presne o tom, že čokoľvek sa nám deje, tak my vlastne na to kývame, my to hráme a tým pádom si to robíme. Áno. Takže je to potom všetko o tej sebaláske. Že sa máš rád, robíš, čo máš rád a tým pádom je to. Asi jo, môže to tak taký byť. Tam jde o to, co sme naspäť? Jo. Jo, dobrý. Tam jde o to, co chápeš pod tím pojmem. Jo, jestli chceš teď vytvářet nějakou sebelásku a zase na tom pracuješ s úrovni té mysli, že teď si budeme dávat sebelásku, tak to je utrpení. To tam rveš zase z té hlavy. Takže ono, jako, nevím. No? Ano, nejde to o to dávat si tu sebelásku, ale já keď by som mala vlastně pochopit, lebo já jsem tomu nerozumela, že prečo by som sa nemala zlepšovať, vieš, stále. A nechcel sa mi veriť, že by som mohla mať všetko hneď len tak, čo keď si musím niečo odkarmiť, hej? A potom vlastne to... To úplne ne, ale no. Ale to ešte řekl bych trošku inak. Ty, i když vlastne už žiješ, řekneme, ten stav, kdy seš v tom bytí, tak to neznamená, že se jako neposouváš, že ti nechodí nový nabídky, že seš na místě, tak to není. Ono jakoby dozráváš i tak, pořád to někam vede, ta tvoje cesta. Jo, to tak je.
Ale už jakoby nemáš zapotřebí ji nějak řídit a ovlivňovat, už víš, že je tady pro tebe jenom to dobrý. Áno. A zároveň vlastně ta sebaláska pre mňa znamená to, že si tie veci dobré môžem dať sama sebe. Lebo my stále vlastne akoby tí ľudia máme niekde tú vinu a to, že si nezaslúžime a zrazu je to vlastne o tom, že ale prečo si to vlastne nedáš dobrý vzťah, dobrú prácu, že ako keby, že my si to nedovolujeme, aby sme mohli žiť ten kľudný život, lebo tam máme tie presvedčenia, že to nie je len tak si to všetko dovoliť. Čo bude, keď budeš šťastný vo všetkých No oblastiach tak pak života? budou další nabídky, kam se posunout dál, to není problém. Ale tam jde ještě o to, že ty říkáš dát si tu práci a tohle, ono jde, podle mě ještě trošku vyšší úroveň má to, že uznáš, že existuje pro tebe už ta lepší práce, než že si ji dát. To nevím, to dát, kdyby někdo jako nad tím přemýšlel jak doslova, tak by mohl začít na tom pracovat zase, že si něco dá. A to zase by ztroskotalo, protože zase na tom maká z té hlavy, že teda teď si něco budeme dávat a vymýšlet. A tahle cihla bude doprava, tahle doleva a tohle. Tak to nemusí být. A nebo je to z toho bytí, že uznám, že já jako to bytí už to mám hotový někde, tu práci, která mě naplňuje, že to tady je. A teď ji nechám k sobě přijít bez nějakého namáhání, že mě to prostě potká a neminu to. A vlastně jako by přestanu to řešit a ono se mě to stejně najde. Jo? Tam se uvolním, že nemusím na to furt sahat, nemusím to jakoby ani tvořit, že už je to hotový a že to prostě přijde. Což je Tak je. příjemnější stav. Zdravím, Pavlina sa píše, pýta. Zdravím, krásne vysílání. Môžu tedy společně s Jirkou navnímat svoje poslání tady? Děkuji. No Na už si. poslání bych byl velice opatrný. To není moc dobrý. Jako záleží zase, jsou různé roviny. Jo. Někdo to má, že má nějaké poslání, jakoby, Aha, a teď, jasné. že když mu ho dá, že se ho bude držet do konce života. Jenže to je chyba, protože to poslání se bude měnit, protože ty máš ten rozsah tak velký, nebo každý z nás ho má, že vlastně ty něco děláš, baví tě to, ale pak to začne vyprchávat a začne se to měnit. To je přesně to, že ty to nemusíš vytvářet, ono se to vytváří samo. Takže začneš zase dělat něco, co s tím třeba souvisí, ale něco trochu jiného. Jo, takže navnímat si poslání, nevím, já bych si chtěl jakoby věnovat, že tady pro mě je něco, co mě tady bude naplňovat a může to být víc věcí třeba dokupy. Ale nechtěl bych, jak je zažitý, je to dost zažraný, takový to jedno poslání a to musíš dělat, i kdyby jsi u toho trpěl. Jakmile u toho trpím, tak to není moc poslání. Jo, takže Prezident. jsou tady roviny ještě od lidí, kteří tady zanechali tohle, anebo pak to je ta rovina z toho bytí. Je tady něco, co mě bude naplňovat, kde budu spokojený a může se to týkat více oblastí a všechno bude v pořádku. Můžeme mezi sebou střídat, abych se jednou nezahltil, takže ono se to krásně prolíná, pak třeba, nebo to na dlouhou dobu může být jedna oblast, a pak se na to naváže zase jiná, takže ono je to furt ohebný. Ano, a práve to slovo je také, akoby z môjho pohľadu také zaťažujúce, podobné ako partner, nie že partner duša, ale jak to volá tá duálna duša a tie kadejaké, že máš iba toho jedného vyvoleného partnera, ktorého musíš hľadať. Takže presne to tak znie, tak zaťaženie, že vlastne čakáš na to niečo, čo a potom vlastne, keď to nespadá do tých kritérií, že tento nevyzerá ako ten, neviem aký, tak potom vlastne všetkých odmietáš a pritom to už mohlo byť to. Tu sa te niekto pýta, že môj syn hľadá podnikanie, ktoré ho bude naplňať, ale je nevedomý, nevedomý a o tebe a ľuďoch, ako si ty nepočul. Mám mu kúpiť miesto na tvém stretnutí pre podnikatelů? Já bych se ho nejdřív zeptal, jestli tam vůbec chce jít. A nedělal bych to za něj, že bych mu koupil vstupenku a běž tam, to by taky mohlo být nepříjemný pro něj. Takže nejdřív bych se ho šel zeptat, vysvětlil bych mu třeba, že co to vlastně je to setkání, to, jak jsem tady říkal, že jsou tam vlastně lidi,
úplně, který začínají nebo už mají něco rozjetýho, ale prostě berou to v tomhle tom pěkném duchu, tak aby věděl, co ho třeba čeká, aspoň zhruba, a ať se o tom rozhodne sám, jestli tam chce jít. Může tam načerpat inspiraci, anebo taky může jenom... Ono to hodně slouží i k tomu, že si tam navnímáš, jak jsou ty lidi šikovní, jaký mají ten potenciál a co třeba už dokázali. Aniž bys musel získat z toho nějaký kontakt, to kolikrát ani nemusíš, ale jde tam často i o tu atmosféru, která tě posune, protože tu energii, když si tam navnímáš, tak pak si odjedeš domů a ona to v tobě zůstane a pak to v tobě začne pracovat a najdeš se třeba už sám, bez toho setkání, že ti to tam prostě sepne, co a jak. Takže i tohle to je důležitou součástí toho setkání. Pavel sa ešte pýta, že navnímať znamená si niečo predstaviť, nebo vedieť, že to tak práve je a beží to vo mne. Navnímať neznamená si niečo predstaviť, to znamená, že sa jakoby vyprázdním a teď tam nechám přijít to, co tam patří. Že nic neočekávam a nechám v sobě prázdný prostor a teďka jako, jak jsem říkal, jak bych se cítil bez ega. Jo, ale nepřemýšlím hlavou, to už nesnažit se to vymyslet, ale skoro nech se to samo vyjaví. Nechám vlastně jakousi energii, což je to moje bytí, aby mě ukázala přesně, jak se v tom budu cítit. Uh-huh. To znamená, uh-huh, já tam do toho jako člověk vůbec nezasahuju. Uh-huh. Keď cítím, že něco mám robiť, třeba v zaměstnání, co jsem si vnitru dlouho představoval, a vím, že to mám dělat, tak si to mohu vytvořit, nebo mám dělat jakoby nic a jen čekat v akčním klidu? Asi, že či to má vymýšlet tou myslou, alebo len má čekat. A kde to čteš tu otázku? Pavel Roky, když cítím, že jo, něco jo, mám dělat. Jo. Už to, já si to přečtu ještě jednou. Tak si to mohu vytvořit. No, není potřeba to vytvářet. Když něco cítím, že je to ono, tak to jakoby nesnažím se to vytvářet hlavou, ale jenom uznám, že už to někde existuje, tak ať si mě to najde. Že o to mám zájem, že do toho jdu a ono si mě to vyhledá. Třeba přes někoho nebo takhle, to už pak se děje samo. Nejdůležitějším faktorem je uznat, že existuje to už, když to takhle cítím a jdu do toho. To je nejdůležitější ze všeho. Jakmile já tam dám to otevření, že já do toho teda jdu, tohle to je to, co mě dělá dobře, tak ať se mě to ukáže, kudy to je, tak ono si mě to už najde. A zase to poznám podle toho, že budu vědět, jo, tady se cítím dobře, do toho bych šel, to je ono. Jo, a když to necítím úplně, tak nechodí do toho. A jinak jenom čekám, jakoby jenom, no. Ono nečekám, já vlastně čekám v tom, že se těším, až si mě to najde, tam už je takový to pěkný, že nečekám v utrpení, jakož zas musím čekat a trpím u toho, ale rád si počkám, protože to bude stát za to. Tak, užívám si život, ako je a čo prináša teraz a zrazu len zistím, tak, že to, čo som chcel, tak už tu je. Přesně tak. Krásny večer, Praje, mohla by som sa opýtať, prečo byt, do ktorého sa sťahujem a sama som si ho vybrala, zrazu neviem ani spať a nechcem tam ísť. Je to moje ego, alebo ma upozorňuje moja duša, intuícia? Tam je obojí. Pokud mám odpovědět na to, jak je ta otázka podaná, tak obojí. Milada sa pýta, mohla bych poprosiť o pomoc s navnímaním sebe v sebalásce a v zdraví? A to proč? No, lebo ty si povedal, že majú sa pýtať na vnímanie radšej. Počkej. Jo, ale to nevnímání může být i trošku jiný. Tam ta otázka je podaná ve smyslu poprosit o pomoc navnímáním sebe v sebelásce a zdraví. Na to nepotřebujeme pomáhat. Na to je potřeba uznat, že to mám a teď si nechám přijít ten pocit, jaký to je. Jak se v tom cítím. Jo, mě tam jakoby trošku nesedí ta pomoc, jako ono, nemáme proč chtít pomoc, my už to máme hotový. Takže to je ještě takový došťouchnutí trošku někam jinam, k tomu uvědomění, že nepotřebujeme nikoho, aby nám pomáhal tak úplně,
ale že už tak, jak jsme, tak jsme vlastně v dokonalosti, jenom to k sobě nechat vlastně přijít. Takže kdybych tohle chtěl, tak si tady takhle sednu a teď si vlastně dám teda, jaký to je, když jsem komplet. No, když mám všechno. No, třeba u mě je teď ten pocit naprosto klidný, tam se ta hladina jakoby těch emocí i z toho bytí nebo těch pocitů ještě snížila a ještě víc se to stáhlo na nulu. Naprostý klid. A někomu by to ale nestačilo. Někdo by řekl, ale to přeci není ta sebeláska, já se teď mám cítit třeba milovaný, nebo já nevím, jenže to tak není. No, to je prostě, pokud mám všechno, tak nepotřebuji nic navnímávat už ani. Tam už se stírá i ta hranice. Takže tam je to ještě trošku jinak. Asi se s nám trošku kousla. A když tak počkáme, jestli to Martině naskočí. No, tak teď to vypadá, že jsem tady s váma jenom já. Tak nevadí, tak můžeme zatím pokračovat v dotazech. Lucia Vozárová se ptá, ahojte, a co traumy z dětstva, keď vidím, že to ovlivňuje člověka v přítomnosti, spárat se v tom, alebo... A už tak si to zvládl si to bez mě. Jo. Já jsem vzal ten poslední dotaz, co se týče těch trauma z dětství. Tak jestli si ho chceš přečíst ještě zvlášť? Já jsem ho čítala. Tak co si na to povedal, by mě zajímalo? Zatím ještě nic, ještě jsem se k tomu nedostal. No, záleží, u koho jsou ty traumata, jestli u mě, jak je to myšleno. Na každého to zase bude trošku jinak. Takže já bych ještě ten dotaz spíš doplnil, jestli to je, že se to týká přímo tazatele, nebo třeba dětí, nebo koho. Špárať sa v tom, alebo asi možno myslí skôr u seba. To asi ospäť vidíme. Už ide, už to ide. No. Naskočilo Wi-Fi, hej. Tak jako můžu se tím zabývat a třeba si nechat k sobě zase navnímat, z čeho to mám, to trauma. To ale neznamená, že zmizí. Ono spousta lidí, co jsem si tak všimnul, že je v omylu, že když na to konečně přijde, když se došťourá do toho jádra, že to všechno zmizí. A ono to není tak. Ono to nefunguje. Souhlasím. No, takže pak už šťouráme i někam, kde už se není kam došťourat, že my dostaneme jasnou odpověď, že to trauma máš tady z toho a z toho počínání tvých rodičů a je to celý, je to komplet odpověď. Ale tím, že to nezmizí, tak my se dostaneme do omylu, že v tom musíme šťourat dál, že jsme jako se nedošťourali až úplně, kam jsme měli, ale tak to úplně není. My bychom měli uznat, že jsme dostali odpověď a že vlastně přestávat živit to, že nějaký trauma ještě mám. Jo, přestat se v tom hrabat, přestat to chtít vyřešit, přestat tam posílat energie, přestat to chtít uzdravovat. Lidi tady mají všelijaký možný kejkle, co s tím. Takže přesně to bych udělal. Jako bych to vyloučil z toho svého bytí, že tam je tak velký nezájem, až že to neexistuje. Mm-hmm. Dá se to například navnímat na tom, že bys vlastně nikdy nevěřila tomu, že ti naroste třeba roh na čele. Jo, to víš, že kdybych ti řekl, že to je úplná kravina, že to neexistuje. To je přesně to navnímání něčeho, co se nikdy nestane. Takže tenhle pocit bych si vzal a řekl bych tak. A teď už se nikdy nestane, že by ke mně patřilo nějaký trauma. Je to naprostý nesmysl, že by tohle ke mně mohlo někdy patřit. Stejně jako ten roh. Jo, tam si pěkně navnímáš, jak to myslím. Mhm. Toto môžem potvrdiť, že ale väčšinou je to akoby tak, čo ja pozorujem, že naozaj tí ľudia, že dovtedy, že akoby ego si osvojí tie techniky a ono potom je presne to ako tá psychosomatika, že chvíľu to funguje tá psychosomatika, že naozaj niečo v tom živote zmeníš, potom tá choroba odíde a potom ako keby ešte aj to telo alebo ja neviem kto ťa buzerovalo cez to, že furt ti dačo je, lebo furt si spravil dačo zle. Takže ešte aj z tej psychosomatiky a presne aj z tohto liečenia tých vzorcov a prepisov, proste na chvíľu to funguje, ale vždy človek dojde do bodu, že a dosť. A až keď vlastne z toho vystúpi, tak vtedy to akoby sa ukončí. No,
Přesně tak. Já jsem teda došel k závěru pro sebe, že tady jakoby na zemi, co tady lidi vymysleli, to je ty všechny různé techniky a já nevím, polarity a všechno možné. Takže vlastně odsud vůbec nic jakoby nechci. Tady se nic dobrýho nedozvíš. Je jakýkoliv učení, který tady čteš, tak nakonec skončí tím, že vlastně se nedostaneš do toho, do čeho chceš. Jo, že tady jak kdyby každá technika pochází z něčeho, co je nesmysl a co tě prostě ti nedovolí se dostat do té úplné svobody, do toho bytí. Jo, to znamená, já zůstávám, řekněme, v energii, která je na zemi, ale nechová se jako klasická pozemská energie. Je to realita, kde to není to běžný. A nesnažím se z toho běžného už nic vyšťourat. To znamená, kdo mě pomůže, kterou knížku si přečtu, která metoda na tohle zabere. Tam vím, že bych ztroskotal na všech směrech. Kamkoliv bych šel, cokoliv bych si z toho chtěl vybrat, tak by bylo pro mě úplně blbě. A mě ta tam nikdy nepouštěla, já to vždycky měl takhle, že jsem to tak věděl. Takže to je třeba ten příklad, kdy ty seš vlastně tady v tom bytí, seš furt na zemi, ale jakoby bys tady jakoby nebyl. Jako seš, ale vlastně nejseš. Nepoužíváš tady ty poučky, protože pak samovolně to tady na tebe začne útočit. Jo? Začnou ti chodit to, co lidi mají naučený. Ženy to mají třeba, já nevím, přechod, pak jsou různý krize věkový a nevím, co ještě. A vyložně ty to nevlastníš, tobě to nepatří, ale tím, jak žiješ v té realitě s těma lidma, ještě v té původní, v tom chaosu, tak on ti to tam se sáčkuje samo, jakoby je fronta, když se to do tebe takhle pere. A ty, dokud si neuvědomíš, že se máš z tohohle kompletně vymknout, že tady v této realitě nikdy nic dobrýho nenajdeš. I když se to jeví, že i dobrý věci tady jsou, ale to je proto, aby tě to tady nalákalo, tak se vlastně z toho nikdy nedostaneš. A pak je zase to bytí, když si uvědomíš, že vlastně tady fakt jako skoro nejseš, že chodíš po zemi, ano, vypadáš jako člověk, ano, máš tělo, ano, to si necháš u sebe, hlavně ho nevyhodit, to je ještě důležitý, jakmile tělo vyhodíš, je k ničemu, no tak hotovo. Takže to si nechat, že pochází z toho svého bytí, tvýho bytí, že si to vlastně navrhnul. A teď jsi jenom v tom bytí a teď víš, že to, co se tady děje, za nesmysly, že se tě to ani nedotýká. Jo, ale je to proto, že se vnímáš jakoby jinak. Ty to asi rozumíš, víš, to už já je už takový to konečně rozumím. No, já to sem dávám schválně, že ty, co ještě třeba teď ještě vůbec nechápou, o čem mluvím, takže to nevadí. Já to sem dávám z toho důvodu, abyste to pochopili třeba později, až si na to vzpomenete. Až vám to tam zapadne, tak to zapadne. Ono to chce čas. Ne vždycky to jde za vteřinu uchopit. Takže hezky v klidu, jenom si to poslechněte, ono se to někde usadí a jednou to třeba docvakne. Jo, takže to je to už způsob... to semiačko. A to možnost. Semiačko, které si zasial. Já by som to ještě popísala, to, co ty hovoríš, že já jsem stále nevěděla, však aj hoc, kto to už spomínal, aj Ošo, aj nevím kto všetci, že sloboda, sloboda, ale čo je ta sloboda? A já by som vlastně ten stav, který popisuješ, popísala vlastně jako sloboda, že naozaj vlastně nemusíš na nič z toho naskakovať a že si vlastně vnútorně slobodný od čohokoľvek, čo sa akoby von deje. Je to naozaj... Přesně. Naozaj je to úžasné prostě. A najmä keď máš tu skúsenosť, že asi keby sme boli takto prirodzene, tak by nám to bolo prirodzené, ale pre mňa ešte, hej, že keď viem, aké je to byť v tých traumách a trápiť sa s tým a premiela to správa do lava a zrazu proste to je inak, tak to je fakt ako až zázrak, hej, na tej pocitovej úrovni, že to tu bolo, vieš, a že to tu muselo byť už dávno, určite to žili nejakí proste tí ľudia a že vlastne to pole tu je a že vlastne každý má buď ten svoj čas, alebo keď chce, tak proste môže sa pripojiť do toho Wi-Fi iného, čo si teraz ale povedal. Znamená to napríklad to, že vás nebudou zajímať. Žádný války, žádný utrpení, bude vám to absolutně jedno. Ale ne ve smyslu ega, který to od sebe bude strkat násilím a tvrdí, že mu to je jedno, ale v tom, že budete vědět, že to je jenom pouhá hra, kterou si tady lidi vytvořili, tak je v tom necháte.
Áno, áno, veď jasné, ale tak nejaký súcit je, tam proste... je, lebo ty vieš, že ten človek... Niekto by si chtěl, ja to říkám proto, kdo by si chtěl aspoň trošku predstaviť, co tím myslím v tom bytí. Jo, co to znamená. Takže tam je vlastne to, že ty to jenom pozoruješ a opouštíš tady tu rovinu, kdy se vlastně o to zajímáš, kdy seš účastný toho, že tady je nějaká krize, že válka, že tohle, tam se absolutně toho neúčastníš. Takže jenom pro představu, aspoň trošku pro přiblížení toho, jak by to, jak to třeba je. Hej, hej, ale můžeš cítit aj súcit, lebo hej, že keď například vidím tam někoho... Je. No. Ale ten soucit je úplně něco zase jiného, než není to by si představovala místo. Áno, není to lútosť. No, není. A neznamená to ani, že tomu člověku hned letím pomoct za každou cenu. Ten soucit no, to, je jenom, že tam s ním to seš. To už jsme si vyskúšali, čo to no. je. No, lebo to sa potom do toho iba ty zamotávaš a vlastně sami podľa seba vieme, že nikto nám zvon nepomohol, že jsme si na to prostě museli dojít, no. No, tak máme podľa mňa veľmi výživnú hodinku za sebou. To jo, bylo tam toho hodně. No, ešte tá žienka, ktorej si povedal, že je to aj to ego, aj tá intuícia, tak sa pýta, že ak je tam to s tým bytom oboje, aj duša, aj ego, čo mám s tým teraz, prosím, robiť? Byt som už vyplatila. Co znamená vyplatila? Že je prodaný, nebo... Že ho kúpila, vyplatila. Lebo aha. Ona asi tam ešte nebýva, ale má vlastne stres z toho, že tam ide. Tam zase by si chtělo navnímat, jestli jsou asi různé možnosti. Jedna z nich je, pokud se v tom už umím pohybovat, že si takzvaně zase navnímám, že já to tam mám čistý, že v tom bytě je jenom to moje bytí, kdy tam není nic, co by mi mohlo hrozit, to znamená, ale i okolo toho bytu, že vlastně tady jsem jenom ve svém světě, což se hodí nejenom proto, že jsem si koupil byt, ale to se hodí mít i v životě normálně, buď. A nebo ještě jsem na té úrovni, že mě tohle nejde a tam já bych pak udělal to, že bych plánoval ten byt prodat a příště si pořádně navnímat, jestli se v tom dalším bytě, který koupím, opravdu cítím jako doma. A nemyslet si, že když tam je nová koupelna, že to je to ono. To nás právě může zmást. Nebo příjemný majitel, který jako se chová dobře, že tak to tady budu bydlet. Jo, navnímat si, jak se v tom bytě budu cítit, když sem budu chodit. Jakmile ten pocit nebude absolutně se mnou souladu, tak to nekoupím, i kdyby se to tvářilo sebelíp. Tady pak vzniká chyba. Jo, proto je to tam takhle. A to samé takhle vzniká přesně ta chyba, když si vybereme nesprávného partnera, že my tam vidíme nějaký plusy, ale nechceme vidět ten celek, nebo ho přehlídneme. Takže a necítíme to, jdeme do toho hlavou a necítíme no, to. Ale přitom bychom to cítit mohli, tohle je běžný. Jo? Tam je o to používat. Cítit bychom to mohli, len už velmi rychle chceme být konečně v páru no. A už chceme jít na to rande a už to trošku si to tak přizvíme. Tak pak se ti to splníš, jak co, tak si tím projdeš, no. Ne, to známe některý, no. Takže to jsme asi odpověděli. No, ja som veľmi šťastná, úplne krásny čas s tebou, ako vždy. Tak dáme ešte trošku ticho spoločné. Ale môžem prečísť i dotaz klidne. Ono to ticho je pod tím. Ja tam vnímam tú harmonii pod tím vším. Ja ji taky vnímam. Zdravím, no tak ešte posledný. Proto Sandra, se mi nechce to přeplácávat tichem, protože vlastně jde o to si zvyknout, že už to tady máme, aby jsme nemuseli mít tu povinnost dávat si ticho, když to je. Takže spíš bych šel k těm dotazům. Tak jestli můžeš nějaký přečíst. Dobré. Zdravím vás. Nějak vnímám, že se po 13 letech chci vrátit zpět do Čech, ale budu muset nechat syna v Německu s otcem, nebo ho do Čech nepustí. Nevím, jak se rozhodnout. No, když je to jednoduchý. Ty vnímáš, že se máš vrátit, tak se vrať a neřeš to. Dej na svoje vnímání.
Já bych si nedělal to, že něco nevím. Když vím, že mám udělat tohle, tak to udělám. Tam zase do toho moc pouštíš mysl, která rozvětuje ten scénář na 150 možných variant. Cítíš, že to tak máš mít, udělej to. Je vždycky potřeba si to zjednodušit. Co vnímám, že tak je, udělám to, co... A to další, co nevím, tak ani nerozebírám. No aj s tým bytom, jak ta pani hovorila, že už to má kúpené a nemá ten dobrý pocit, tak ono niekedy ešte si potrebujeme aj niečo odžiť, hej? Že niekedy ešte proste sme sa blbo rozhodli, tak to proste treba akoby dojsť. Lebo niekedy to len môže blbo vyzerať a ona si len prejde ten strach, že sa zle rozhodla a zrazu tam príde a zistí, že je to úplne v pohode. Taky no. Takže možná by bolo dobré tam skúsiť chvíli bydlet a... Buď se to srovná samo, protože to stejně, to není o tom, že ten byt by byl jako špatný, ale je to o tom, co my vyzařujeme. Je to někdy složitý, ono se to umí měnit. To je to, že každý to má jinak. Jo, že někdo by řekl, tak já teda budu vyzařovat to dobrý a to tam zase bude spát a myslí si, že ten byt změní a stejně mu tam bude blbě, protože ten člověk je třeba na nesprávném místě, protože ho to ve skutečnosti táhne někam jinam. U někoho stačí tam zase chvíli bydlet a ono se to porovná, protože zjistí, že si to jenom myslel, že to tam je špatný. Ono vlastně, ta mysl nás dokáže zmást různými způsoby, takže tam ano. Se pak uvidí. Presne, ale keď vôjdeme do toho pokoja, do tej dôvery a dáme si tam presne to, že buď sa to ukáže, že je to super a bude to super, a keď sa ukáže, že to není super, tak nevadí, však to zmením. Hej, že človek to hneď berie ako stres alebo chybu, že keď niečo není hneď na poprvé akoby dobre. Na tom sa pak môžeš třeba naučiť, že na poprvý si to pak navnímaš pořádne, jak to je, že si dovolíš vědět, jak ti tam bude do budoucna vlastne na první dobrou. Takže to je důležitý umět potom. Takže tahle situace ti třeba k tomu pomůže. Ano, lebo vlastně v podstatě ty akoby blbé rozhodnutia tak většinou robíme právě z toho ega pod tím tlakom, že na seba zatlačíme, že už to chceme rychlo, rychlo. A keď si to dáme z toho bytia, tak většinou to prostě je, lebo to přijde právě už vyladené alebo v tom pravom čase. Martina, moc zdravím. Asi před rokem jsem si uvědomila, že nikam nepatřím. Najednou jsem to uviděla ze svého chování. Přála bych si někam patřit. A zmizel mi projevený svět. Bylo uvědomení. Obejmutí láskou. Aha, tak to nechápem úplně. To není dokončené. Uh-huh. Máme ještě nějaké pokračování, které není dopsané. A taky úplně... Aha. Jo. Je to bytí samotné? Děkuji. Já si to přečtu ještě jednou. Nikam nepatřím. No, záleží, co jsi u toho cítila, že nikam nepatříš. Jestli to je ten zmar, že nikam nepatříš a je to blbě, tak to zas může být různě. Já tenhle stav znám taky, jo, ale měl jsem ho proto, abych si uvědomil, že to, co tady vytvořila ta lidská společnost a ta mysl, že to je to, co nepatří naopak ke mně. Takže jsem se cítil, jako, že já tam nepatřím, že tam nemůžu, že tam vlastně nemám co dělat. Takže pokud je to tohle, je to v pořádku, protože pak je tady ta úroveň toho bytí, kde můžeš spočinout v klidu, jsi pořád tady a je ti dobře. Jo. A ty tam vlastně píšeš... že jsi pak nějak uvědomila to obejmutí, to lásku, jestli to je takhle, tak pak se dostala vlastně z té úrovně, z té nižší, kde se ti ukázalo, že tam pro tebe nic není, tak se dostala do té vyšší, kde jsi vlastně v pořádku. Takže pokud už je ti teďka dobře, tak je to v pohodě. Mhm. Mhm. Keď si povedal to, že si v pořádku, tak stretla jsem v poslední době pár lidí, kteří mali jakoby... Možno ani nemali psychické problémy, skôr mali strach z toho, že by mali psychické problémy. A tak sa do toho zamotali, že mali také úzkostné stavy a vždy, keď sa dostali do stresu, tak sa im to ako zosilovalo. A vlastne ten pocit, hej, to už jedno, či z detstva alebo skade, že vlastne nie sú v poriadku,
tak vlastne nemal konca, pretože na to všetko chceli využívať tie všetky milión terapie, ale ono to vlastne stále neodchádza. A práve vlastne ten výstup z toho, ako by si ty poradil človeku? To nemôže odejít, když to pořád živí a chtějí to řešit. Potom vlastně oni rozhodnou o tom, že to těch psychických problémů chtějí ještě víc, aby měli co řešit. To funguje úplně jinak. Takže pokud já budu ochotný si to vlastně pořád nabírat dokola a dokola, no tak si to, představ si to jako, že máš v hrnci polívku a tam nabíračku a že ta polívka jsou ty problémy. A co ty lidi dělají? Naberou nabíračku, dají si na talíř a snědí polívku. To znamená přijmou to všechno. A pak zase jdu řešit problémy, no tak si dáš další nabíračku a zase to do sebe hodíš. Takže tam je důležité si uvědomit, že vlastně to je jenom vzorec, je to nabídka na problémy. Je to takovej jako voucher mi problémy, můžu si ho dát. Jo? A když to začnu chápat takhle, že já vlastně to nemám vyřešit, případně bych to udělal logicky, co můžu vyřešit a pokud vím, jakým způsobem to můžu vyřešit, tak logicky udělám to, co je potřeba. Například přijde nějaký dopis, já budu muset odpovědět nebo zajít na úřad, tak to logicky tak udělám, abych vlastně to vyřešil. Jo, pokud vím jak, tady je nabídka, že vím jak, tady po mně něco chtějí, vyřeším, udělám. Logicky to hezky rozeberu, takhle ty problémy, jestli mám jak. Pokud odpověď je, že nevím jak, tak to okamžitě pouštím. Tak to beru, že to byla jenom nabídka a že ne, děkuju, mě to nemá co dělat. A jakoby se vlastně stáhnu, jsem v tom klidu, že ke mně to nikdy nepatřilo. Mm-hmm. Že to není moje. Jenže lidi udělají to, že oni to vemou, to jsem já, to je moje. A to už je problém. Nikdy to oni nebyli. Oni si to tak přivlastní, že on jim to ty problémy může dělat, protože to pojali. Takže jsem to já. Tak když jsem to já, tak mám smůlu. V tom případě to začne fungovat. Jsem to já, takže ty problémy mám a jsou moje, protože jsem si tak určil, že jsou moje. Takže tady na to bych si dal pozor. Mm-hmm. Jirko, koliko ty máš rokov? Já teďka momentálně 33. Wow, krásný vek. A prezradíš aj mesiac? Já jsem v listopadu. Oh, listopad? To je teraz takedy. To už bylo? Oktober? No. Já jsem prvního přímo. A prvního listopad je který mesiac? Teďka. 11. Ano. Wow, tak gratulujeme. To je krásné. Tak no, to mali být ty balóny dneska. To ne. A ty jsi tiež taký člověk, u kterého vlastně ten vek vůbec nie je vnímať. Já nevím. A tak trošku jo, tady už mám šedivý ty vlasy, ale já si myslím, že to je zase... Já jsem to myslela skôr naopak, že působíš tak jako... nemyslím teraz staro, ale chápeš? Vlastně taká, no prostě já to u některých lidí vnímám, že vlastně ta bytost je tak velká, že vlastně některý jsou odo mě oveľa menší, ale prostě tam cítím taký jakoby rešpekt, alebo hej, že takú silu tej osobnosti, že vlastně tam není vlastně jakoby ten vek vůbec podstatný, alebo cítiť. No ja si myslím, že dneska sme sa dotkli, že celkom dosť tých tém. Máme hodinu 19 a keď by ste chceli teda Jirku stretnúť, tak až dvakrát bude v Bratislave. Takže. Přesne tak. Tak tam sa môžem vidieť. A pak zase na novo příštím roce, jestli zase něco naplánuje. Určite. Vymyslíme aj nejaký pobyt na Slovensku, niekde na nejakom krásnom mieste. Určite môžem. Tak sa budeme tešiť. Je niečo, čo by si ešte ty chcel, tak na záver? Přemýšlím, jak to uchopiť. Ja bych toho chtěl hodne. Přesne znám ty svoje cíle, co bych a jak. Ale to bychom, stejně to budeme budovat asi společně. Takže
Já bych spíš chtěl poděkovat lidem, kteří se teďka účastní tady těch nových projektů, jako jsou ty podnikatele a tak dále, protože to není jenom o podnikání, ale spíš o tom, že jsme vytvořili vlastně pěknou komunitu lidí, kteří jsou podle mě docela i, jak to říct, normální. Že hodně lidí mě říká, jo, ty tady máš ty v uvozovkách svoje lidi, ale ty jsou úplně v pohodě, že jako nejsme úplně jak, nelítáme někde na obláčku, že se opravdu bavíme jako normální lidi. A myslím si, že to je vidět i tady třeba v chatu. Takže za to bych chtěl hlavně poděkovat, že jste vlastně na tyhle ty rovině. No, že se dá bavit tady v tom duchu, že neřešíme moc nějaký EZO nebo nevím co ještě dalšího, takže to je fajn. Za to jsem moc rád, že to s váma takhle můžu sdílet. A myslím si, že se dostaneme ještě mnohem dál, protože jak zmínila Martina, tak sice z jejího pohledu a z pohledu dalších lidí jsem tady něco zavedl tedy, řekněme, tak ale jsou ještě další cíle, které mám a chtěl bych vás dostat ještě mnohem a mnohem. Ano, jsou ještě další věci. Já bych to tady chtěl převrátit úplně. Jo, já to prostě v sobě mám a i když kolikrát ta realita, ta původní se mnou ještě bojuje a snaží se mě přesvědčit, že takhle teda nemůžu, že to už je moc, tak já tam přesně tohle mám a jednu dobu jsem si ji tak sám pro sebe prohlásil, že to si budu radši v uvozovkách lhát, nebo budu v tom, co vnímám, než abych uvěřil tomu, že je normální to, co se tady děje běžně. No. Ale já stejně vím, že si nelžu, protože to ze sebe vnímám, že to tak je. Akorát to třeba ještě není tolik vidět, že teď je to ten proces, kdy to k tomu teprve směřuje, protože vidím, že to, co jsem říkal kdysi, nebo ještě říkám, že to už lidi hodně pobrali, a já kdyby vnímám, že teď je potřeba zase udělat skok zase někam jinam. Jo, a teď nadchází ten čas, kdy se zase spolu budeme dostávat do dalších úrovní, které jsou a budou tady umožněny. Takže tak. Tak, já si myslím, že právě keď si teraz toto pozdělal, tak to je taký velmi silný otisk toho, ako člověk může naozaj veriť to, čo mu prichádza z toho jeho vnútra a z toho jeho bytia. A že naozaj vlastne častokrát sa snažíme prispôsobiť a natlačiť do tých vecí okolo, a keď nám to vôbec není dobre a chceme zapadnúť. A práve ty nás učíš teda naozaj ísť po tom srdci a naozaj si dovoliť vytvoriť si to tak, ako to cítime, aj napriek tomu, že by sme okolo ani nevideli, že to vôbec je možné. Takže za to ti, Jirko, teda fakt ďakujem a ďakujem ti, že teda aj môj život si prevrátil na ruby a asi teda nie som Ale sama. Vy ste si ho prevrátili všichni sami. Vždycky to vidí takhle. Niekteří říkají, ale kdyby vy sami ste nežádali, ať se objeví, řekněme, někdo, kdo vám pomůže a kdo vám tohle řekne, tak by se to nestalo, tak se nesetkáme. Chápu, chápu, chápu. To je jako každý si za to může sám. Jasné, jestli naše projekce. Tak skoro. Ano, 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 prostě je nás tu veľa duší, ktorí to prostě chceme žít jinak, ktorí chceme žít v tej slobode a prostě... A ty si to prostě povedal prvý a hotovo. Si ukázal, že se to dá. Když to říkáš. Já si myslím, že to je úplně nádherný záver. Byl to krásný čas s tebou a o to viac se těším teda aj na té prednášky a verím, že aj nám vyjde nějaký pobyt na nějakom krásnom mieste a že si to užijeme a já určitě se prídem aj pozrieť na nějaké to podnikateľské setkání. Už se velmi těším. Určitě přijď. Tak děkujeme, všetci děkuju, těší se s námi. Tak jo, já taky děkuju a ať se vám daří. Ahojte všetci. Ahoj. Čau.